Takhle proti sobě. A teď on jako ho takhle honí tam, ty vogu, abych se fakt jako nasral. To je hrozný úplně. No. Jak drží, ale. S kým teďka bude jako zápasit? Asi s náma. S kým bude zápasit? Au, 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 au. No. Temennya siapa nih ya? Sehingga ada kena kelek-kelekannya ya. Wes like this. Justice. A vypadá jako, že se mu to líbí. Prostě se nezmůžu na oko. Au, au. Je pěkný kohoutek. Always like this to make quiet. Ale buď ticho, nebo já jsem taky lemen. Pěkný, no. It is not possible in Czechia. Yeah. With this at all. Here not possible. Yes. Between legal and illegal.